Vítejte u dalšího videa Czech Oldtimer. Dnes jsme se projeli snem 80. let, autem, které chtěl v Československu každý, protože neměl moc na výběr. Škoda 120L z roku 1986. Design vycházející z prototypu Škody 720 navrhnutém Italdesignem, postavený na mírně upravené technice MBčka vyvíjený v 50. letech. Už když první modely opouštěly továrnu, byly zastaralé a na západě patřily mezi terče vtípku. Mezi nejvýraznější změny patří zvětšené rozchody náprav, chladič vepředu a hřebenové řízení. 120 v M-ku je čerstvý veterán. Zaslouží si obdiv veřejnosti nebo zapomnění? Pojďme ji projet. Po přesednutí z moderního vozu je 120 v interiéru překvapivě malá a pocit bezpečnosti rozhodně nepřináší. Jízdní dynamika není tak hrozná, přesto chce trochu cviku udržet ji ve správných otáčkách. Řadící páka je gumová a občas může hrát hru Najdi si svůj kvalt. Pokud se na řezení nesoustředíte a necháte vaši pravou ruku dělat svou práci, rychlosti jdou řadit bez problému. Námi testovaný kus měl však najeto poctivých 40 000 kilometrů a technicky byl ve výborném stavu. Volant neposkytuje zrovna upovídané řízení, avšak absence jakéhokoliv posilovače poskytuje vcelku příjemný pocit, že to máte v rukou, pokud teda nemáte vůli v převodce řízení. Informace z předních kol ve volantu eliminuje měkký podvozek a malé disky s vysokými pneumatikami, čímž se dostáváme k snad nejlepšímu dojmu ze Škodovky. Oproti současné produkci je pohodlná a jakékoliv nerovnosti na silnici žehlí s grácií. Zpomalovací retardéry jsou jen příjemným zhoupnutím. V zatáčkách kombinace motoru vzadu a lehkého předku způsobuje místy těžko předvídatelné chování, je tedy nutné s ním počítat. Hlučnost motoru v zadní části může být na delší cesty nepříjemná, ovšem když jsme přijeli na červenou, měli jsme pocit, že nám motor tak nějak chcípnul. On si zatím ševelil na volnoběh. Motor je plněn mechanickým karburátorem se sytičem Jikov Sedr a na motor navazuje 4stupňová převodovka. Přední kufr je na dnešní poměry spíše symbolický, přesto se Škodovkami jezdily celé rodiny na dovolené. Když nestačil kufr, přišla na řeč zahrádka na střeše. Má Škodovka nárok být považována za veterána? Má být obletována na srazech? Dnes, kdy je většina sešrotovaná a hezkých kusů ubývá, její negativní vlastnosti jsou jen ukázkou doby, kdy a za jakých podmínek musela plnit funkci rodinného auta, dovést rodinu k Balatonu a na druhém konci byla nástrojem soutěžních ambicí Škodovky a svazarmovských závodníků. Pocity bývalých majitelů jsou pryč a už nezbývá, než jen nostalgicky vzpomenout. Mladí možná najdou ve Škodovce dosud neobjevené kouzlo, které po letech bez pochyby má. I díky tomu si tento kus vysloužil čestné místo služebně víkendového vozu naší redakce. Přejeme 120 hodně ujetých kilometrů v dalších letech.